jsme na veletrhu Future Forces 2024 v expozici státního podniku LOM Praha s panem ředitelem Protivou. Dobrý den. Dobrý den i vám. Státní podnik LOM Praha prezentuje na letošním veletrhu především průmyslovou spolupráci na strategických projektech pro armádu České republiky. Můžete nám k tomu říci více? Přesně tak. Státní podnik už neznamená jenom výcvik pilotů a servis a opravy vrtulníků řady MI. My, tak jak přezbrojuje armáda, tak na to reagujeme a proto v současné době už jsme technickou podporou pro armádu v oblasti platformy H1, vrtulníku Viper a Venom. A já jsem velmi rád, že už v současné době máme podepsány příslušné průmyslové dohody, jak vůči C390C, to znamená s Embraerem. A o to víc mě ještě těší, že jsme podepsali jako první partner v České republice průmyslovou dohodu s Lockheed Martin v programu F-35. Ten program F-35 svým způsobem souvisí také s dalším tématem, které je tady na Future Forces přítomné, a to je letoun L-39NG, na tom se také podílíte. Přesně tak, nově pojmenovaný Skyfox bude létat právě v barvách našeho centra leteckého výcviku a tato platforma nám zajišťuje kontinuitu leteckého výcviku, protože předchozí L-39C, která stále využíváme, tak jim bude docházet životnost a my přezbrojujeme právě na Skyfoxy s tím, že tyto letouny budou vhodnou platformou právě pro výcvik pilotů, budoucích pilotů právě bojových letounů páté generace. A v CLV připravujete kromě samozřejmě pilotů letounů s pevným křídlem také piloty vrtulníků a před jedním stojíme. To je co za typ vrtulníku? Za mnou je Enstrom 380B, který je základním výcvikovým prvkem pro vrtulníkáře, piloty armády České republiky a my na tomto veletrhu chceme prezentovat tímto vrtulníkem i tu skutečnost, že letos slaví Centrum leteckého výcviku 20 let. A státní podnik LOM Praha, kromě výcviku pilotů a zapojení do velkých zakázek pro armádu České republiky, také vlastně nově spravuje letiště Líně u Plzně. Jak se ten projekt vyvíjí, kam směřuje? To je velice taková unikátní záležitost, protože my tím, že spravujeme jak letiště Přerov Bochoř, a to už přes víc jak 10 let, a teď nově Plzeň Líně, tak patříme k největším provozovatelům v České republice. Řekněme, že jsme druhý největší provozovatel po jednotlivých aeroklubech. Přerov Bochoř, jak jsem řekl, provozujeme více jak 10 let. Letiště nám majetkově spadá pod státní podnik, zároveň ho provozujeme. Plzeň Líně má trošku odlišný charakter, tam majetkově disponuje s letištěm Ministerstvo obrany a my jsme byli požádáni právě na základě té reference z Přerova, aby jsme se ujali provozování. A já jsem velmi rád, že LOM Praha napomohl udržet kontinuitu toho leteckého provozu v Plzni Líních.